nad Chlopeci. O tom není třeba pochybovat, Míro. Hráči nám zatím předvádějí jen velmi průměrnou podívanou. Hazování pro Bayern. Jerome Boateng. Zkouší se dostat do šance. Dobré střela. Trefil jen před ním stojící blok obránců. Tenhle míč spoluhráče nenajde. Posouvá hru o kousek dál. Bude to rána? Chytá. A to je mi překvapení. Musím přiznat, že něco takového bych od něj dneska nečekal. Přesná přihrávka. Akce končí. Osvědčil cit pro přihrávku. Valencia. Shinji Kagawa. Van Persie. Miller. Ribéry. S míčem u nohy vyráží směrem na bránu. Je v dobré pozici na centr. Obrana zastavila akci. Nebezpečný centr. Získal míč ve vlastním vápně. Thomas Müller. Šance na gól. Mario Mandzukic. Pozor na akci Bayernu. Krásný pokus z dálky míjí branku jen o kousíček. Fantastická šance. Špatným bráněním mu teď umožnil se uvolnit. Adresátem centru je překvapivě obránce. Obránce teď jen s velkým štěstím dokázal míč odklidit. Obrana si teď může vydechnout. Jeden z jejich mužů byl včas na správném místě, aby dokázal zlikvidovat nebezpečnou přihrávku. Tady by se i mohla urodit nějaká šance. Prostor k centru. Velmi pěkná myšlenka, ale provedení pokulhávalo. Může se vybírat. Má před sebou volný prostor k centru. Útok byl zmařen, aniž vzniklo to nejmenší nebezpečí pro branku soupeře, který naopak může v klidu rozehrávat. Možnost na rychlý break, uvidíme, jak s ním naloží. Schweinsteiger. Fantastické. To je šance. Zvládl to na jedničku. Rohový kop bude rozehrávat Bayern. Hlavička. Od začátku věděl, že to je špatně. To bylo kopnuté velice špatně. Van Persie. Schweinsteiger. Tato přihrávka nenajde cíl. Jeho přihrávka nikoho nenašla a končí za postranní čarou. Robben. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. Dostává se do zajímavé pozice. A rozhodčí má jasno, pokutový kop. Rozhodčí nařizuje pokutový kop a ještě sahá do kapsičky pro červenou kartu. A musím říct, že mě to vůbec nepřekvapuje. Nedal golmanovi šanci. Ano, je to gól. Jejich hra už nese známky exibice. Další gól na kontě soupeře je toho důkazem.
trenér se rozhodl střídat hned dvakrát. Wayne Rooney. Van Persie. Arjen Robben stál tam, kde stát měl a získal míč. A tohle vypadá na přečíslení. Může využít podporu ze středu a zkouší to s kluzem. Vynikající šance. Velkou šanci zlikvidoval skokem do strany. Balón přešel brankovou čáru, bude se kopat od branky. David Alaba. Nebude to mít jednoduché. Valencia. Shinji Kagawa. Skvělá akce. Po dobrém zákroku mu míč utíká. Tak překonává obranu a postupuje sám. Nakonec se obraně podařilo rychlý průnik zastavit a rozehrát k brance soupeře. Zřejmě ani sám neví, jak to dokázal, ale míč je v autu, což je pro něj dobré. Neútočí sám. Skvělý obranný zákrok. Kerik. Rooney. Na středu má volného spoluhráče. Dobrá přihrávka. Valencia. Shinji Kagawa. Van Persie. Zavrávoral, ale pořád pokračuje v akci. Z toho by mohl být zajímavý break. Fantastická šance. Mario Gomez. Nádherný gól. Zažívám lehké déjà vu. Brankář si dnes svým výkonem pravděpodobně příliš fanoušku nezíská. Přesně, Míro. Nevím, co se s ním děje, ale tolik chyb v jednom zápase, tak to už je trochu silná káva i na mě. I přes veškerou snahu neměl gólman proti této hlavičce žádnou šanci. V závěru zápasu to s nimi začíná vypadat bledě. Přihrál dobře. Jde do skluzu. Skvělý šance hlavou. Fantastický gól. Tato branka už nic neřeší, ale alespoň už skóre nevypadá tak hrozivě. Už zbývá odehrát jenom pár minut, takže jsme zřejmě viděli poslední gól zápasu. Schweinsteiger. Van Persie. Poslal míč jeho směrem naprosto ideálně. Jerome Boateng. Robben. Tam. Pěkná přihrávka. Van Persie. Nakonec volí malou domů. Tak tohle není ze strany brankaře příliš rozumné počínání. Dobrý pokus. Hryst pana rozhodčího jen dotvrdil.